Plánujete-li výměnu vstupních dveří do svého bytu, uvidíte v tomto videu kompletní postup realizace od odstranění starých dveří a zárubní, usazení nových zárubní, finální zednické začištění, namontování dveřního křídla a předání hotového díla spokojené majitelce. Užijte si video až do konce. Příjemné sledování přeje Pavel Tesárek. Krásný den, stavebníci. V panelovém domě tady za mnou se jedna z majitelek bytu rozhodla pro výměnu starých dveří za nové, bezpečnostní. Jak taková výměna bezpečnostních dveří, včetně zárubní, probíhá, se pojďte společně se mnou podívat v tomto videu. Paní Radka žije v menším panelovém domě na okraji Brna. Svůj byt před časem rekonstruovala, ale vstupní dveře do bytu zůstaly i po rekonstrukci v původním stavu. Poslechněte si, co jí k výměně stávajících dveří za nové bezpečnostní dveře vedlo. Moje vstupní dveře byly zastaralé, z hlediska bezpečnosti vůbec se nedá o tom mluvit. A nové dveře jsem si vybrala hlavně proto, že jsem chtěla zabezpečit bezpečnost své rodiny. A hlavně samozřejmě nejenom té rodiny, ale i bezpečnost svého majetku. Nové dveře do Radčina bytu mají obchodní označení Magnum a jejich výrobu, prodej i montáž zajišťuje společnost HT Dveře. Jednatele společnosti pana Tomáše Haltmana jsme se zeptali, jak se u vstupních dveří do bytu určuje bezpečnost. Známe celkem 4 bezpečnostní třídy, to jsou taky nejznámější. Samozřejmě čím vyšší bezpečnostní třída, tím vlastně větší bezpečnost pro toho majitele toho bytu to znamená. Nejvíc vlastně používaná bezpečnostní třída pro byty je bezpečnostní třída 3. Nižší bezpečnostní třídou se ani naše vlastně firma moc nezaobírá. A vyšší je zase zbytečná, protože to spíš jsou dobré ty dveře pro majitele, který drží střelné zbraně, drahé umění a podobně, což u běžných bytů je zbytečný. Čím vyšší třída bezpečnostní vlastně, tak to znamená, že vlastně ten zloděj za delší dobu se dostane do toho bytu a trojku uznávají pojišťovny proto, protože vlastně musí ten zloděj způsobit hluk, což je pro něho vlastně nevýhoda a delší čas trvá to, než se do toho bytu dostane. Takže trojka je taková nejpoužívanější do běžných bytů. Kromě bezpečnosti proti vloupání do bytu jsou Radčiny dveře Magnum současně také odolné vůči požáru a díky svým vlastnostem zajistí i snížení hluku ze společné chodby domu. Montáž by podle informací na webu htdveře.cz měla být hotová za jediný den, a to včetně kompletního zednického začištění. Na našich stránkách veškeré ceny, které tam máme, tak součástí té ceny je kompletní vlastně zapravení těch dveří. Jediné, co ke dveřím neděláme, je malování, které technologicky vlastně s ohledem na technologické vlastnosti to ani nejde. Takže my odcházíme a opravdu je tam i fajnová, je nahrubo uklizeno a dveře i ten den se můžou hned používat. Jo, čili vlastně kompletní realizace vždycky. Po vynesení dveří i veškerého potřebného nářadí se technici společnosti HT Dveře rozdělí na 2 skupiny. První technik začne chodbě domu připravovat zárubně a vybalovat ostatní komponenty jako panty, kliky a další prvky. Druhý kolega mezi tím vysadí a odnese staré dveře. Kartonem zakryje podlahu v okolí dveří, aby při demontáži starých zárubní a následné montáži nových dveří nedošlo k poškození podlahy v bytě. Nejprve jsou demontovány podlahové lišty v blízkosti dveří a starý práh. Původní ocelová zárubeň, takzvaná futra, se úhlovou bruskou rozříznou na 2 poloviny a následně páčidlem a hrubou silou odstraní ven z otvoru.
protéze majzlíkem a paličkou začistí otvor od zbylých kusů betonu a vše je připraveno k usazení nové ocelové zárubně. Technik odklidí všechny kusy betonu, aby udržel trvalou čistotu na pracovišti. Podle výšky otvoru se na místě realizace upraví délka nových zárubní. Vrchní díl zárubní se spojí s oběma bočními kusy a zárubeň se vloží do otvoru. Zdali by bylo možné tuto etapu vynechat a při výměně starých dveří za nové bezpečnostní dveře použít pouze křídlo osazené na starých zárubních, jsme se zeptali Tomáše Haltmara. Určitě bych doporučil vyměnit to i s zárubněmi. Když naše firma vlastně v začátcích začínala s prodejem bezpečnostních dveří, tak jsme zvažovali zavěšovat nová křídla do starých zárubní, ale nakonec jsme o to upustili, protože to je jenom polovičatý řešení pro toho zákazníka. A nedocílí všech parametrů, které jsou potřeba, a to je bezpečnost, protipožárnost a samozřejmě protihluk a samozřejmě také ještě tepelně izolační vlastnosti. Zárubně vložené do otvoru montážní technici pomocí klínů usadí do vodováhy ve svislém i vodorovném směru. Ke dveřím je standardně dodáván masivní dřevěný práh. Na přání Radky, která má ve svém bytě o několik centimetrů výše položenou podlahu, než je tomu na chodbě panelového domu, je masivní dřevěný práh nahrazen tenkým hliníkovým. Práh se nyní umístí mezi zárubně a tím dojde k přesnému rozepření zárubně v horní i dolní části otvoru. Dokonalé usazení zárubně do vodováhy je pro správnou funkci bezpečnostních dveří nezbytné. Technici zde postupují velmi pečlivě a sebemenší odchylku rovinosti ihned napravují úpravou dřevěných klínů. Zárubně v sobě mají připravené otvory, kterými se vyvrtá díra do panelu a poté se do díry vloží ocelová kotva a postupně se dotahují všechny šrouby. Nyní může dojít k vybetonování prostoru mezi novou zárubní a původním panelem. Technik si v horní části připraví větší otvory ve zdi, aby tudy mohl postupně nalévat tekutý beton. Otvor zašaluje, zároveň opatrně rozepře a namíchaný rychle tvrdnoucí beton, který má nyní velmi tekutou konzistenci, postupně nalévá do připraveného otvoru. Za pár minut je možné šalovací prkna odstranit, provést kontrolu rovinosti a zopakovat postup na druhé straně zárubně i v její horní části. Zabadnutý beton na okraji zárubní se částečně vyškrábne a do vzniklé mezery je aplikovaná sádrová omítka Rigips. Tímto krokem budeme zanedlouho finalizovat všechny zednické práce. Otvor bude dokonale začištěn a po vyzrání betonu i omítky jej bude stačit pouze vymalovat.
Je to během jednoho dne hotový. V panelákách je to dokonce během půl dne hotová vlastně zakázka, jo, protože tam to jde velice rychle. U těch zděných bytů je to o dvě hodiny delší ta realizace té práce. Dokonce některé pobočky dělají a realizují dvoje dveře denně, jo, protože opravdu ta montáž jako není nic složitýho. Lidi se toho kolikrát zbytečně bojí. A ten pořádek, tak v tom paneláku je to opravdu lepší, jo, protože tam to zdivo je soudržnější. V těch zděných domech tam je potřeba se připravit na trošku větší prašnost, ale není to nic zásadního, proč by se to nemělo vyměnit. Na bezpečnostní dveře Magnum se nalepí gumové těsnění a našroubují panty. Osadí se vložky, namontují krytky a klika. Vhodné je požádat o sjednocení zámků a používat jeden klíč pro horní i dolní vložku. Díky dokončeným zednickým pracím můžeme nyní ze zárubní strhnout ochranou folii, usadit a začistit spodní práh a zaměřit skutečnou výšku otvoru, na kterou jsou nové dveře na místě upraveny. Na šrouby v zárubních jsou aplikovány krytky ve zvoleném dekoru a do zárubní je před osazením křídla vloženo těsnění. Po nasazení křídla se dle přání majitelů bytu určí výška dveřního kukátka a otvor pro kukátko se individuálně vytvoří přímo na stavbě. Osazené křídlo technik důkladně se řídí, aby zavírání i otevírání dveří šlo velmi hladce. Závěrečným úklidem, seznámením s obsluhou dveří a předáním všech potřebných dokumentů a certifikací je montáž bezpečnostních dveří od společnosti HT Dveře u konce. Jak je majitelka s průběhem montáže i jejím výsledkem spokojená a proč se pro firmu HT Dveře rozhodla, jsme se jí zeptali ještě před naším odjezdem. HT Dveře jsem si vybrala z toho důvodu, že můj soused si před 8 lety pořizoval od HT Dveře svoje vstupní dveře a je s nima naprosto spokojen. Stejně tak i jako při konverzaci se svými kolegy nebo přáteli, kteří si od firmy HT Dveře nechali udělat vstupní dveře, byli naprosto spokojeni. Z toho důvodu jsem si vybrala tuhle firmu. Výměnu musím naprosto pochválit. Vlastně řemeslníci byli tiší, rychlí, dokonce po sobě i uklízeli, což teda jsem byla velmi překvapená, velmi mile překvapená. A hlavně měli i lidský přístup, byli velice příjemní, ochotní a to samozřejmě každý asi z nás u řemeslníků v dnešní době vítá.
Když to srovnám se starými dveřmi, tak samozřejmě parametry nových dveří jsou naprosto dokonalé a luxusní. To znamená, že jsou bezpečné, po zavření dveří neslyším hluk schodby a tím pádem se cítím bezpečně a myslím, že jsem udělala maximum pro to, abych ochránila svou rodinu. Paní Radka má i své nové bezpečnostní dveře úspěšně namontované a může tak ze svého bytu kdykoliv odcházet nebo večer usínat o mnoho klidněji. Pokud máte k postupu výměny dveří v panelákovém domě za nové bezpečnostní jakékoliv otázky, napište nám je do komentářů pod toto video. Mějte se pěkně a ať se vám daří.